Ahoj, já vás zdravím, vítám vás u tohohle trošku povánočního videa. Vím, že na Vánoce už jsem to nestih, ale když máme takhle po Vánocích, tak jsem si tu připravil stromeček, respektive ten to mám furt. A řekl jsem si, že i takhle po Vánocích vím, že si užíváte pohodičku, já si užívám taky, takže vám natočím takový krátký informační video, abyste si je třeba oddechli od těch let's playů. A dneska, že vám ukážu, co jsem dostal k Vánocům a řeknu vám i pár informací, na které se třeba ptáte. Takže, co teda jsem dostal k Vánocu, nebylo toho nic moc, samozřejmě jsem jim nějaký dárky, takže netřeba zmiňovat, ale dárek, který mi nadělil Ježíšek Haus, tak je přesně to, co právě vidíte. Je to tohle úžasné křeslo. A já vím, že třeba ty mladší z vás to až tak nevnímají, ale třeba já prostě jsem z toho křesla úplně nadšený, protože jsem měl předtím takovou hroznou židli. A teď jsem dostal tohle křeslo, nemusel jsem ho teda pořídit, ale dal jsem ho sám sobě k Vánocům, to je přece fajn. A jsem si úplně hrozně nadšený, že je úplně super, fakt já si to hrozně užívám. A když někomu řeknu, že mám největší radost ze židle, tak na mě vždycky kouká jak na blba, takže já úplně jsem si říkal, tyjo, tak to musím natočit, protože to křeslo je fakt úžasný. Je to DX Racer a vím, že podobný křeslo si snad bude pořizovat i Matt, mají ho třeba Matt Bros, nebo vím, že i Batist Indiana se ho nějak pořizovala, takže tohle je youtuberský trům prostě, protože je fakt super a mně se hrozně líbí a fakt takhle, myslím si, že jako hodně dlouho jsem neměl z něčeho takového radost, protože je prostě super, a fakt jsem nadšený. Takže to je asi všechno, jako já jsem dostal nějaký měkký dárky, to vám ani ukazovat nemusím, ale co třeba zajímá mě, tak určitě mi napište do komentářů, co jste dostali vy, protože to mě hrozně zajímá, já vím, že jsem se bavil s nějakýma fanouškama a ty mi říkali, co všechno dostali. A já říkal, tyjo, někdo mi říkal, že dostal nový iPhone, ne? A já jsem říkal, tyjo, tak takhle dehej dárek, já jsem nikdy nedostal. Ale tak mě třeba zajímá, co jste dostali právě vy, protože jsem na to zvědavej. Každopádně jsem se chtěl vyjádřit ještě k něčemu. Určitě spousta lidí mi vlastně píše, co bude s Minecraft boxem, jak to vlastně bude, teď co bude Šeližich, že jsem mluvil o tom přejmenování a tak podobně. To vám dneska ještě úplně neřeknu, ale prosím vydržte, protože už se to brzy dozvíte, brzo nastanou změny a brzo se to opravdu rozjede. Plánuju spousta nových sérií, plánuju trošku změnit všechno a tak podobně, takže doufám, že se těšíte a všechno to začne nějak začátkem ledna, protože prostě na nový rok, tak po celý rok, takže doufám, že si to užijete a že nám společně to nějak zvládneme, že to bude super. Jinak samozřejmě, když jsem vám nepopřál veselý Vánoce, tak vám aspoň popřeju příjemnou pohodičku, tady vy určitě máte prázdniny nebo dovolenou, že jo, takže si to určitě užijte. Hlavně si užijte Silvestra, já třeba jdu do Paříže, takže určitě čekujte třeba Instagram nebo na Facebook, vám určitě budu házet fotky a doufám, že si to užijete, protože jak jsem říkal, jak na nový rok, tak po celý rok. A já doufám, že si to užíváte a že odpočíváte a že pěkně si užijete taky to nerdovský. Já jsem si po Vánocích takhle do postele hrál jsem prostě GTAčko a hrozně jsem si to užíval, hrozně mě to bavilo, protože jakouhle pohodičku, já myslím, že někdo nemá jako vždycky. Takže ty Vánoce jsou na tom úplně super. Takže já doufám, že tohle video vám nevadilo, že vím, že to nebylo nic super, ale že prostě jsem vás jenom takhle chtěl pozdravit v té vánoční pohodičce, abyste si to užili, abyste takhle, myslím, že chillujete u těch kompů, takže když narazíte na tohle video, tak prostě pohodička, proč sakra ne, a že aspoň jste rádi, že jste mě viděli a že já jsem viděl vás, i když já vás ty čučci nějak nevidím. A že určitě mi napište ty komentáře. A určitě lajkujte a komentujte, pokud chcete, abych takovýhle vlogy točil častěji, protože mě je to v poslední době docela líto, že netočím tolik vlogů, že určitě vždycky bych vám takhle chtěl něco říct a že by mě to bavilo. A určitě čekujte v opisek, pokud byste chtěli i takovýhle křeslo, protože já vím, že to možná nechápete, ale já jsem z něj fakt hrozně nadšený a hrozně jsem úplně šťastný, že ho mám. Když jsem to házal na Instagram, tak mi tam někdo napsal, teď omluvte můj výraz, ale někdo tam napsal, že moje prdel na tomhle křesle zažije orgasmus, takže, měl pravdu. No nic, já vám děkuju za zhrnutí, určitě užívejte si vánoční pohodičku a šťastný nový rok se hlavně užijte. Uvidíme se u dalších videí a u těch nových věcí, co se chystají. A já vám děkuju, takže se mějte a čau.